Radíme, v neděli nás čeká utkání se Slavií. Jak se na toto utkání těšíte? Tak na tady ty utkání se vždycky těšíme, jsou vždycky o nějaký level posunuté, protože Slavie je velký tým v Čechách, takže my se na to připravujeme a těšíme se na to. Věříme, že přijde hodně lidí a doufáme, že potěšíme naše fanoušky. Pamatuji si, že s Vláďou Coufalem si ve Slovanu velmi dobře rozuměl. Proběhlo mezi vámi již nějaké hecování? Ne, tak s Soufem jsme byli na pokoji, takže jsme spolu trávili spoustu času, takže jsme pořád v kontaktu, ale co se týče nějakého hecování, to si myslím, že ne. To je takový už, si myslím, jenom o tom se pořád jenom mluví, ale tohle až možná tak po zápase vždycky si něco řekne, ale před zápasem ne. Ve středu pole můžeme očekávat souboje s Tomášem Součkem. Jak si tohoto hráče ze Slovanu pamatuješ? Jo, tak Souk je výborný fotbalista, to vědějí všichni, jako, takže bude to nepříjemný, ale my se musíme soustředit na sebe a ne na druhý, takže musíme hrát naši hru a zvítězit. Míro, během reprezentační přestávky si byl jako asistent Luboše Kozla s výběrem U18 na dvou utkáních s velmi kvalitními soupeři. Jak se vám dařilo? Tak my jsme hráli celkově 3 utkání. My jsme dohráli už v Praze utkání s Holandskem, kdy jsme sice prohráli 2-1, ale myslím si, že jsme se hráli velice kvalitní utkání s velmi dobrým soupeřem a nepoměli jsme penaltu a mohl ten výsledek být ještě lepší. Pak jsme odletěli do Anglie, kde jsme odehráli 2 utkání proti Švédsku. To bylo vyrovnané utkání, ale s dobrým výsledkem pro nás, vyhráli jsme 1-0. A to nám dodalo sebevědomí do posledního utkání, které jsme se hráli v pondělí proti Anglii, která je opravdu hodně silná. Jsou to vlastně mistři Evropy v této kategorii. Velmi silný ročník. Když jsem odjížděl, tak mě tady náš Rizzy Aarons varoval anebo upozorňoval, říkal, že to je hodně silný ročník a ti kluci to opravdu potvrdili, to jsou výborní fotbalisti. A i přesto jsme byli milé překvapení, že jsme uhráli pro nás velmi dobrý výsledek 2-2 a v tom utkání kluci si dokázali, že se můžou měřit i s těma nejlepšíma. Takže myslím si, že takovýto soustředění splnilo účel a bylo to fajn. V neděli nás čeká dlouho očekávaný duel s pražskou Slavií. Co mohou fanoušci od tohoto utkání očekávat? Tak očekávat od toho, co mohou. Tak já věřím, že jich přijde hodně, že nás přijde pozbudit. Já myslím, že tady bude hodně i slávistů. Takže věřím, že se bude utkání hrát ve výborné atmosféře, s dobrou kulisou diváckou. Takže já věřím, že to bude výborný fotbal. My se na to moc těšíme, připravujeme se na to. A rozumí, jsme chtěli samozřejmě Slávy porazit, protože tam působí i trenéři, kteří tady dřív byli a spousta hráčů, kteří tady prošli Libercem. Tak se budeme snažit je porazit. Takže motivace týmu určitě nechybí. Motivace je velká, jsme všichni natěšení a už počítáme dny, kdy to začne, takže se na to těším, na ten zápas. Mohla by být výhoda, že na rozdíl od Slávie, která má ve svém kádru řadu reprezentantů, byl Slovan v přípravě až na Oscara kompletní? No, tak slávisté samozřejmě mají hodně reprezentantů, takže v tomhle tom mají oni trošku tu situaci těší, ale to jsou tak zkušení hráči, borci, kteří vlastně přijdou z těch reprezentací trošku takový sebevědomější ještě a takže já bych to úplně jako zas takovou nevýhodu neviděl. O to možná více budou teďka těšit na ten zápas, protože někteří teďka ten poslední zápas ani myslím, že nehráli Slávy, s tím mám na mysli Cufa a Souček a tady ti kluci myslím, že nehráli teďka ten poslední zápas, takže budou odpočatí a budou to taky určitě naplno, takže já čekám, že to bude dobrý zápas. Díky moc.